Pepo, dneska za zápas 3 góly, výsledek 16-0, jaký je to pocit? Je to nepopsatelný zážitek. Ne, tak já jsem na ten gól samozřejmě čekal dlouho, všichni to tady vědějí a to, že jsem tam dneska dal 3, no tak je to prostě, je to asi, nevím, náhoda, nebo samozřejmě je to tou mojí prací, kterou odvádím, ale jako, no hele, no, 16-0, no, co k tomu říct, no, prostě jako jsme za to rádi a hlavně doufám, že to u toho nezůstane, že se od tohohle odrazíme, teďka jsme měli nějaký hluchý momenty a máme tam takový věci, na kterých budeme asi muset zapracovat, ale a doufám, že tohle to nás jenom, že odskočíme od toho, kde jsme teď. Sobotní zápas nám ještě se nekoná na soupeřů v Poput. Máte týden na přípravu na Velké Mezříčí, proběhla nějaká speciální příprava nebo spíš to byl odpočinek? Asi to bude furt to samý, my si prostě pojedeme pořád to stejný. Možná na druhou stranu je lepší, že ten weekend máme volnej. Je teda škoda, že se zase bude muset někam dávat ten zápas, který vlastně zítra není. Stejně jako tenhle ten, který byl dneska v pátek. Ale asi se na to připravíme jako normálně. Z fanklubu jsi byl vyhlášen jako nejlepším hráčem utkání. Co to pro tebe znamená vlastně? Tak já jsem hlavně rád, že mě tady takhle přijali a tak vážím si toho. Samozřejmě asi sledujou, jak to vypadá na hřišti. A jsem za to rád, jako, tak je to, potěší to samozřejmě. Vánoce se nám blíží, máš vůbec čas na vánoční nákupy teďka? No, my jsme si s manželkou a s paní mámou udělali víkend v Praze, nebo vlastně včera dneska, takže jsme tak nějak něco pokoupili, ale jelikož už jsem rodič, tak to vůbec nebude o mně, ale bude to o malém Tobíkovi, a takže na to se těším nejvíc. On už je větší, tak už to trošku bere a na to se těším fakt nejvíc. Super, díky.